Máš čestné místo uprostřed. Tak to odešel už, že teď plavíš. Tak já bych dala prostor lidem, ať se jako promyslí ty otázky, protože já teda mě fakt zaujalo téma loučení. Loučení s lidma, tak jak Roberto načal, že někdy to může být radost, můžeš to trošku rozvést? Já jsem si radost teďka zažil, to je strašně jako vtipný, že třeba bych to nezažil, tak dělám chytrý a mluvím, jak je to důležitý. Protože si myslím, že by to mělo být manažersky správný, ale vlastně zároveň to strašně bolí. Protože najednou ti jako odpadne ruka. A teďka si myslím, že kolikrát jako sobecky řešíš do prčic, to si nemohli vybrat lepší čas, ale pokud vlastně zjistíš, že to je jejich čas, jejich život, a teďka od nás odešel strašně blízký jako kolega, vy ho znáte oba dva, odešel někam, což by se dalo brát jako konkurenčně, takže by to mohlo být jako pocit jako útoku na ego. Odešel blbej moment a vlastně my jsme se během té práce strašně zpřátelili. Takže to nebyl jako kamarádský, ale byl to strašně jako silný přátelský vztah. A on odešel a já jsem vlastně měl za něj strašnou radost. Protože já už bych nebyl schopný, já jsem natolik rád, že mě to jako mrzelo. On odešel, našel jako svoji cestu. Dohodli jsme se, že si vzal toho klienta. Že mě přišlo jako přirozený, že si sebou vezme toho našeho klienta. A přišlo mi to jako úplně skvělý, že jsem se jako rozloučil na drť. A teďka byla skvělá situace, kdy my jsme spolu dělali nějaké projekty a vždycky z těch projektů, po roce, z těch projektů on si bral část procent z prodeje knih třeba. A teďka byl ten moment, kdy my jsme vyúčtovávali prodané knihy a on si měl vzít část. A on řekl, ne, nechci, to si nechte. A vlastně to by v životě neřekl, vždycky se ptal, kdy budou ty peníze. A ne, no je vidět, jak ten vztah se dostal na úplně, ale jsem srozumitelný, jo, že ten vztah se dostal na úroveň fakt dvou dospělých, soběstačných, samostatných lidí a vlastně to strašně zahřeje. Něco nezní jako moc jako šíleně, ale jako fakt jenom natklo, že ten člověk řekne ne, díky a ty peníze si nechte, což by nikdy třeba předtím neřekl. Ono to může být o nějakém vyvážení jako... No jasně, vždycky to je. Že když dáváš, to pak taky dostaneš. No a některé rozhody byly blbý, protože vlastně byly jako celou dobu to bylo blbý. A na moje smrt jsme zjistili, že bylo hezký, co říkali lidi z cesta domů, že většinou lidí odchází tak, jak žila. A to najednou, když nám to řekli, tak to bylo jako představa, že bych pošel, budeš nějak nekvalitně. Neslušně. Možná jenom vstupku, úplně malinká to cesta domů se zabývá paliativní péčí, hospicema. Umírajícími lidmi jejich koncem života, takže... Takže si dejme pozor, jak žijeme. Ale Moje smrt, znáte Moje smrt? To je skvělá aplikace, která vás provede přípravou na smrt. Tam svoji písničku, svůj pohřeb, svý trenky vyberete, poslední přání. Strašně praktická věc, to děkuju za to. To se hodí. Market, máte vy nějaké zkušenosti s odchodem a odcházením a loučením? No, já o tom právě celou dobu, co Robert povídal, tak o tom přemýšlím, že my jsme fakt asi hodně mladá firma, takže ty naše odchody nebo to loučení většinou bylo dost smutný zatím, protože jsme spolu jako nestrávali dost času. Jedna paní nám zemřela jako znevýhodněná zaměstnankyně, protože už byla stará. Odešli nám dva členové družstva, protože to bylo v těch raných dobách a přestali tomu věřit. Tak nám to bylo líto, že nevydrželi, neměli dost kuráže nebo důvěry. Že to, co děláme, tohle podnikání slušný, nebo s tím rámcem, nebo s těma překážkama, nebo s tou normálností, jak my to vnímáme, je to hodně o důvěře, když někdo ztratí tu víru, tak odpadne. Takže odešli, tam se dá, jakoby, že odprodali členský podíl, protože tam se v tom družstvu nedá tak odejít, jako, tak se musí odprodat členský podíl, že nějaká formální stránka tam je. Jo. Není to úplně jednoduché administrovat to družstvo, to já dělám hodně administrativy, která se mi nelíbí, bohužel jako předsedkyně nemáme na to sílu. Tak někdy, to SROčko je jednodušší, to administrace, to musím přiznat. A zatím i s bývalou obchoděčkou jsme se rozloučili, protože jsme se jako nesedli, ona čekala nějakou větší profesionalitu, právě to, že tam jen jako ten bordel nebude, protože u nás v Pražírně je to taky,
že tam je strašný cvrkot a bzukot a do toho nám tam pobíhají ti naši zaměstnanci a je tam jako dost hluk třeba, ale zároveň je to jako jenom na ten první dojem, když tam pak člověk je díl a jako naladí se na to prostředí, tak se tam taky nikomu o tom tak pak nechce, když se naladí na tu dynamiku, ale když tam se jede z té Prahy, tady s tou dynamikou té Prahy, že rychle všechno vymyslet, stihnout, zmanageovat, napsat rychle ty maily, tak se tam nemůže vydržet, ale když se naladí na to prostředí, tak jo. Takže ta tam nezapadala mezi nás, ať to byla velká faninka Fairtradeu a vypadala hodně nadupaně, dokonce měla vystudovaný na rozdíl všech od nás. To byla jediná vystudovaná osoba, co měla zelený marketing vystudovaný, jo? Takže jsem si říkala, super. A nefungovalo to, jo. Dokonce tady mezi náma sedí nějaký zástupkyně jednoho neúspěšného kšeftu, který ona nekázala dotáhnout, co dneska zjistil, to je vtipný. Tak tentokrát to možná klapne. Takže zatím to byly vždycky ty smutné loučení, ale když si o těch dvou jako bytostech dospělej, který se důstojně loučej, tak my samozřejmě tam nechceme být, nechci být předsedkyně družstva do smrti a přemýšlíme s kolegy, jak vlastně si vybudovat nějaký nástupce, nebo že v družstevnictví často je ten princip, že ty jako rotujou ty funkce, že tam není ten předseda pořád, jo, to je možná nějaký taky starý funkce. No, že vlastně, jakoby, no přesně, ale že ty funkce tam by měly ideálně rotovat. My to takhle jako máme záměr a kdyby jsme to praktikovali víc, jako až nás bude víc, nebo budeme jako trošku víc povyrosteme, budeme mít víc zaměstnanců, tak budeme moc rotovat, že prostě ne, že budou všichni dělat všechno, ale budou umět to. Budou moc třeba ty funkce vykonávat, protože člověk má být zastupitelný. Tady já bych se ještě vyjádřila kratice, čím skončil Petr Vítek s tou, říkala, že ti kolibříci toho strašně moc musí udělat a 220 hodin měsíčně naskočila musím kůže přitom, protože my hrozně dbáme na tu lidskou udržitelnost a to, jako, že tam je víc lidí, který mě zastoupí, je dobrý, že se pak člověk nebudí v noci, jakože ježišmarja, tam přišli se do té datové schránky, já jsem se toho nepodívala. Takže těším se na to loučení taky. Zase teď jako mikro odpojil, nevím, no. Jestli jsi to náhodou neřekla, když tak mě zastavte. Ale pro mě velký aha od Markéty bylo, jak pracuje s těma, jak říká, s nevýhodněnýma kolegama. Tak tam jakákoliv vyšší míra stresu znamená, že oni onemocnějí. Mm-hmm. A tohle mě přijde strašný aha, protože my to dáme vždycky nějak to jako, pak člověk se urve až někdy jako, kde oni tu míru mají úplně jinou a to je tak skvělý. A ta atmosféra tam musí být. Prostě to vidíš, jak se hroutějí a prostě no, víš, že už to je. My to nenecháváme takhle daleko zajít. To ono to není, že se hroutějí, oni prostě nepřijdou. No, mají nemocenskou a nikdo to nemůže zpochybnit, protože mají tu diagnózu a prostě jak to prostředí začne být stresový pro ně, tak jako nemocnost. Takže znevýhodněný kolega do každé firmy navrhuju. Tak on by měl teď, že jo, nad firma, nad 25 zaměstnanců by měla zaměstnávat jedno. Tak já už tady vidím dva jako fajn modely. Znevýhodněného člověka do každé firmy a jako signál a blikající žárovku, že už je to moc. A pak ještě tady vlastně máte úplně stejné zkušenosti s tím jako pozvat si lidi, které chcete prostě nějak oslovit do firmy. Počkat 2 hodiny a pokud na začátku budou tvrdit, je to blázinec, aby ne, a pak řeknou, já odsaď nechci, tak je to asi na dobré cestě. A možná s tím zbytkem se zase hezky rozloučit. Tome, promiň, ještě chceš něco k loučení? Ne. Mě tady jako zaujalo vlastně, že loučení, já jsem zažil loučení s kolegy v tom smyslu, že mi umřeli. To byla jako jedna věc. Vlastně jsem dvakrát jsem to zažil, nebyl jsem ani jenom připravený. Jako to zajímavé to zažít. Teď zažívám loučení s člověkem, který dosáh věku, kdy už přestává na to mít, na tu práci, tak se pomalinku tak jako domlouváme. Pro nás hrozně důležitý člověk, redaktor, náš knižní, že tak jako opatrně mi to říká a našlapujem a tak si jako učím to jako přijmout ty informace a hledám řešení. A pak nějak mám pocit, že se učím, jak jsi o tom mluvil ty, jakože podstatný mi přijde to břicho,
učím se milovat, to znamená toho člověka nevlastnit, takže já si jako nevybavuju nějaký jako bolavý rozchody, že vždycky tomu jako rozumím. A přijde mi, ty to taky víš, jako, že se snažím hledat, jako, je potřeba, aby jsme měli něco jako spolu, proč jsme jako spolu, aby to nebylo jenom pragmaticky. A že to umím i pragmaticky teda, což mě štve a neumím, mám pár vztahů, z kterých neumím jako vyskočit profesně, že ten člověk je tak dobrý odborník, ale hodnotově se jako potkáváme třeba a nějak ve všem tom, co se děje, nemám sílu to jako nějak změnit. A chtělo by to, cítím, že by to chtělo, protože, jak říkal jeden člověk, to dokáže, to máte jako, když vám někdo, máte moje oblíbená metafora, talíř oblíbené polivky a někdo vám tam ucvrkne, tak to už si jako nedáte, no. Je to prostě znám. Pardon, tak pojďme dál. Díky moc a... Teď jsem nevěděla, jestli je to jako už ruka. Ne. Tak já bych dovolením dotáhnout do téma toho fairtradu. Lidně. Mně jde o to, jestli tak, jak existuje uznávaná organizace, která prostě představuje pod pojmem fairtrade, s certifikací výrobků, s jasnými věcmi a tak dále, jestli také existuje něco podobná, řekněme, podobný ochranná známka, něco podobného, co je ještě nad, kvalitativně nad fair trade. No, já vím, že jsme se tím zabývali, když jsem ještě pracovala v Ekumenické akademii, jsme srovnávali ty známky. Protože mnozí jistě vědí, že neexistuje jenom to, že existuje Rainforest Alliance, UTS, pak jsou různý ty bio, že jo, ty, tam je ta biozebra nebo ta evropská, ale něco, co by bylo jako ultimátně nad vším, to jsme měli pocit, že ani nejde. Jako to, každá se zaměřuje na něco, no pak jsou ty různý další, ty, já nevím, co to všechno bylo, je jich hodně, to ruka v ruce, jo, třeba i se tam řadí nějaký ty přímý nákupy, přímý prodej, direct trade, ale něco ultimátního ne. To jako si myslím, že i to je taková jako dokonalost, která se ani v tom globálním světě nedá dotáhnout. I fairtrade lidi nevěří a říkají, jak víte, že to je to kafe, jo, že to někdo nezvora, tak jednak je tam to číslo. A druhak je to taky založený na důvěře, ten systém není dokonalej. Spousta, my teďka třeba jsme zjistili, že některým družstvům, od kterých jsme brali kávu, prostě byla načas pozastavená certifikace. Hodně se jedná o Nikaragu, jestli to někdo sledujete, že tam vlastně dochází nějakým ozbrojeným teďka nepokojům, občanská válka téměř tam je. A oni pak nejsou schopni dostat těm auditům, že jo, a různě dokladům, tak jim odebrali certifikace a my teďka nikaraguskou kávu nemáme. Musíme pak vybírat jinou, takže tam jako taky to není dokonalý, jsou tam chyby, je tam lidský faktor a já si ani nedokážu představit, že by něco takového existovalo, se přiznám, jako, že nic se nedá dokázat úplně 100%, vždycky tam nějaká jakoby prostor, kde nevím a musím důvěřovat. Jestli se mám teda znovu odpověděla. Já mám pocit, že čím víc nevím, tím potřebuju nějakou nezávislou certifikační agenturu, která to za mě jakoby ohlídá u komodit typu kafe, což se vítá přes půl světa, ale myslím si, že když bychom začali víc žít tam, kde bydlíme a fungovali víc lokálně, tak víme, že prostě Pepa přes plot to dělá nějak a já vlastně nepotřebuju žádnou, jako třeba nás živí tady Jarda ze statku s Katkou a my relativně víme, jak fungujou. Nevím teda úplně, jestli nedrtějí zaměstnance fairtrade, nevím, ale bio. To začíná se zavadit evropský fairtrade. No, a já vlastně vůbec nepotřebuji žádnou tady certifikaci, protože jako vím, jak fungují. Tak třeba kdybychom se šoupli trošku víc do lokálna, tak možná tohle nebudeme muset tolik řešit. Já jsem měl překvapení, jak jsem byl v Hlavsku a že si dokonáme mě dodavatele 13 věčesníků, tak čekají na sežijete. A máme takového dodavatele, Hlavská, a to mohl spraš 50 let na poli, které nikdy nebylo kolem, když to bylo při všichni moře. A jeho technika začala hospodařit a 50 let prostě hospodařil. A já jsem tím chtěl říct to, že jsem měl s tím rozhovor a zeptal jsem se ho, že jsem udělal tu objednávku poprvé asi před 5 lety, když jsem potkal na biofaku. Jsem objednal a on mi poslal bez jakýchkoliv, prostě na důvěře poslal asi 50 nebo 100 kilo česneku. A to bylo třeba za 2000 euro a nechtěl zaplatit, že to došlo.
Já jsem se pak osobně ptala, jako, kdyby mi poslali někdo z Ukrajiny nějakou takovou objednávku, jako, jak bych to asi neposlal, jako, když bych tady ty peníze na to účtu. On řekl, Vlášek, jste byl, ne? No, jako, že u nich jako na západě, jako, on říká, u nás hlavko, ale na západě všeobecně, mám takovou důvěru těm, co testují jako bio, certifikovaně, jako ekologicky, že prostě to je pro nás značka, že na základě toho věřím. Mě to úplně jako tak jako by vlastně zahřálo velmi silně u srdce, protože jsme vždycky si říkali, ty Holanděni, to jsou takový jako věci, tam testují všechno ve velkým, prostě mají tam prostě obrovský stroje a to a tak. A vlastně tohle mě úplně jako by vytřelo, jako už jsem měl tu škatulku jako o nich a jak vlastně oni tam mají to, je všechno prostě úplně hřejí, zájemný, ta certifikace bio vlastně svědčí trošičku o něčím jiném, než to máme my tady. To překvapilo. Pro mě jenom k tomu, co jsem chtěl říct, my jsme dělali různé behaviorální analýzy na míru důvěryhodnosti u půjčování peněz. To znamená, komu se fakt dá věřit, kde jsou nejnižší nebo nejvyšší nulový defaulty, kde lidi si splácejí. A mezi nimi, mezi špičkami je, že fakt jedeš v bio, jedeš ve fair trade, běháš maraton, děláš jogu a tam je skoro 100% jistota, že ty lidi zaplatí to, co mají. A vlastně nemusíš je znát a je to prostě jejich osobní princip. A čím víc jako uvalou na sebe zodpovědnost a nejsou to třeba jako ve fitku, je to vyloženě maraton, jsou to lidi, kteří jezdí dlouhý. Se nám musí něco jakoby, tomu obětovat a je tam větší zodpovědnost sám k sobě, tak je tam skoro 100% pravděpodobnost, že ten člověk vždycky zaplatí dluh. Což je krásné, což je přesně to bio. A vlastně u těch ostatních se platí cena za to, že nikdo nikomu nevěří. Je to tady, kterou mi vyrábějí biopotraviny a tam toto je jako, právě to jsem myslel, jsem hrozně, že jste to zmínila, tu, to jde dát šakry, je možná bio, že prostě to není žádná organizace, ale v rámci třeba České republiky i naši biododavatelé prostě tam vůbec jako ani nikoho nenapadne, že by ten obchod se mohl nepovést, nebo že by tam jeden druhý chtěl jako po té... To je nejen důvěra, ale solidarita taky v nějaké komunitě i třeba globální. Myslím, že tady kolečko se uzavřelo, že zkušenosti z Holandsko, Česko, Argentiny, Robertu výzkum, že vlastně ty výsledky se potvrzují, že takhle to funguje. Tady se vlastně kolegyně. Když se vrátím k tomu tématu vedení, já nejsem toho dokážu sformulovat jako otázku, ale téma různorodosti, už mám zajímavé, že na jedno téma všichni víme, že je fajn mít jako pestrý tým, jakože není jenom ty lidi svý krve a svýho těsta, ale pak ta žitá různorodost, jako někdy au, nebo těžká, nebo kůžka, to je nechutná. Takže to pořád třeba já sama hledám, anebo jestli byste jako řešili někde, že si říkáte, není to člověk, který šoudí, je hodnotově úplně jiný, jako překrývá se to. A ta jeho hodnotovost je fakt namáhavá. Ale vidím, že jako přináší tu hodnotu třeba ty misi, ty organizaci, ale já si z toho jako fakt jako jsem na hlavu postavená trochu. A pořád si jako vlastně hledám hranice mezi jako racionalizací, že je něco dobrýho. Proto vyšší. Ne, jako že já jsem mám dát do té služby vydržet to. Tak jestli jste, jakoby, jo, to není jako, že vyhodím toho člověka, nebo to něco kazí, ale nese tu logiku, nebo jestli to nějak jako řeší. Já si můžu jenom snad stručně, mně přijde, že čím homogennější budeme v hodnotách, tím víc já si můžu dovolit mrknout a je jasný. Čím víc jsou rozdíly v hodnotách, že jeden chce doprava, druhý doleva, tak tím víc si musíme psát nějaký už jako kontrolní mechanismy a je to prostě složitější. A tu pestrost já spatřuji třeba v tom, že dělám s lidmi, kterým je 20 až po 65, ženy, muži, Slovensko, Čechy, prostě odevšad. Tak já to mám takhle. A ty hodnoty mě přijde strašně, jako čím víc to sdílíme, tím je to prostě v břiše lepší pro mě. Bych na tebe navázal, ty jsi říkal, když jsi začínal, že se ti směju vždycky, že si říkáš proč. A jako, já jsem do nedávna jsem měla pocit, že třeba v našem družstvu jsme hodně slazený na hodnotách, ať jsme jako diverzní, já nevím, povahama, stylem práce, věkem, pohlavím a tak. Ale zjistili jsme teďka nedávno, že
procházíme taky nějakým procesem, řekněme nějaký jako trošku nějakého marketingového, strategického plánování, že se potřebujeme v tom utvrzovat. Budeme mít hodnotové sazení, že jsme si mysleli, že jsme hodnotově slazenější, než jsme třeba, a že ty lidi taky, jakoby tím, jak nejsme všichni spolu a nesedíme jako ti peruánští pěstitelé co týden, dva dny z pětidenního týdne a neříkáme si, jo, tak vlastně je potřeba spolu sedět a utvrzovat se, protože a to jsem si vzpomněla na tobě a říkala jsem to kolegům, jak ty se mi vždycky směje, že já se ti směju, nebo tak, že se musíš ujišťovat v tom manželství, že se stále miluješ se svojí ženou, tak vlastně jsem to říkala, že my teďka to budeme muset taky absolvovat. A tady tu diverzi, já se stotožňuji s Tomášem, že hodnoty musí jít spolu, jinak se jakoby musíme rozejít v tom počínání, ale ta diverzita je právě, byla by i třeba rasová nebo náboženská, kdyby jsme žili v jiné zemi, i třeba Indové hodně řeší kasty, takže já si dokážu představit, že my bychom absorbovali lecos, ale v Česku jsme dost homogenní v těchto aspektech, tak to moc nehraje roli. Ale třeba to vidím tu diverzitu hodně jako povahovou i stylem práce a to člověka vytáčí strašně. Jo, že prostě každý má jiný styl práce a má jiný projevy, jako to mě třeba hrozně vytáčí. Ale jako, já třeba taky někoho pak vytáčím, ale vím, že se shodneme na těch základních věcech, takže tam je dost vysoký stupeň tolerance k tomu zároveň, protože nakonec vlastně každý dělá k tomu dílu přispívá společně, tak to za mě, co mě napadlo teď. Přemýšlím, jestli mlčíš, že mlčím, přemýšlíš. Mlčím, napadá, přemýšlím a myslím, že to je všechno řečený. Měli mě taky spousta věcí jako vytáčí. Nevím, jestli dokázal, myslím, líbí ten princip sezení, ale nevím, jestli bych dokázal s někým sedět několik hodin a povídat si o tom, protože zjišťuju, že někdy potřebuji jako být dohromady sám jo. A že mě vytáčí princip sezení dohromady a povídání si. Že by to nedal svět součástí našeho družstva, tak by byl fakt na okraji. Já tomu rozumím. To řeknete. Když na to rychle zareaguju, protože já jsem se naučila z toho sedět, když jsem žila na Blízkém východě, že oni tam sedí na zemi, že jo, ještě navíc. Tam se nesedí moc na židlí, takže když se s někým sedí, jak se fakt sedí na zemi a oni dokážou sedět v jedné poloze dlouho, já jsem nedokázala, se mi pořád smáli, že mám dlouhé nohy a že se neumím pořádně sednout s nima. A přesně se tam zažívala, protože přes to všechno jsem středoevropanka, nejsem arabka ani intka a prostě nemohla jsem to dlouhý sezení se absolvovat, tak jsem odcházela a oni pak mi řekli, jsi nějaká divná tobě, my jsme ti něco udělali, jsi smutná. A já říkala, ne, já se potřebuji jenom odpočívat, potřebuji být sama chvíli. Což jako my bychom to takhle nepraktikovali u nás, v našem družstvu, jenom že to je velká inspirace, aby se na to nezapomnělo, ale v tom rozsahu já jsem si ověřila, že sedět tak dlouho taky nedokážu. Nejenom kvůli svým dlouhým nohám, ale kvůli jakoby jinému kulturnímu jako nastavení. Vlastně jsme středoevropani, no, řekněme. Tak byla to odpověď, nebo byly to odpovědi? Že to jako to téma je podle mě tím schovaný. Je sdílený asi, pro všechny to vytáží. No, jako já to vlastně vím, že i když hodnotově to tam jde sedí, tak přesně ty osobnostní věci a tak. Já myslím, že důležité je o tom vědět. Jo. Že to tak je jinak nastaveno. Ale fascinuje mě, jak to lze, i když jakože, i s vámi jsem se začal, to bylo neuvěřitelný. Nekouří se, pije se teplá voda a pije se špalda. A teďka furt holím jedno kafe za druhým. A vlastně to byl tak skvělý projekt, když jsme spolu seděli a parťák Katky nebo šéf Edwinu řekl krásný příměr, což mě jako do dneška na něj nezapomenu, že vlastně na louce máš luční zvířata, mravence, brouky, to je jedno, v lese máš lesní a ty jsou v pohodě a bojí se toho, když ty z lesa přijdou k louce, tak jsou pav, ty z louky, když přijdou k lesu, tak jsou pav, ale největší mejde než vždycky na okraji. Tam se seznámí, tam se začnou jako dít věci a tam se dějou, tam se žije na tom okraji. A vlastně vždycky jsem se těšil na setkání s váma. A že jsme to vlastně strašně nakonu, přestože to bylo úplně jako kulturně jinak, ale hodnotově strašně podobně. Měli jsme společný záměr. Já to
právě jako žiju, že jsem těch let ředitelku zdravotního plavna, což je 86 umělců v terénu, který dělá jako skvělý poslání. A pak je ten kancel, který vydělává zdroje a potřebuje někoho, kdo má prostě čuť a má rád vlastně peníze, které budou sloužit emisi. A to jsou jako vlastně živočišní zdroje. A jak děláme, aby jsme tohle jako propojili, aby lidi si spolu nám používali, měli se jako rádi. I když vlastně jako fakt to, jak jejich každodenní práce vypadá jako úplně. Tak to je jako, to je jako velký poutání, ale jsou to Te, já jsem zase tak jednu zajímavou věc z Robertových úst, když je společný silný záměr, tak hromada těch rozdílů vlastně jde úplně jako na pátou kolej, jakože tě to vlastně nezajímá, protože řešíš něco většího. No, ale pak je každodenní stát. No, tam se to pak. A zajímavě třeba v tom iChangu, pardon. A my to nadchlo, protože jsme s Tomášem říkali, že se vídáme jenom, když máme společný projekt. A pak jenom jsem narážel několikrát na iChang a tam je jeden z hexagramů, který mluví o doopravdickým jako propojení lidí. A protipol toho říká, že to jako dva zloději, kteří jdou vykrást, třeba to je jako staročínský, takže nějakýho kupce nebo nějaký mlej jdou krást mouku. A že vlastně to jsou dva různý vztahy. A mně přijde pracovně, že je dobrý mít ty vztahy takový, že víte, že doděláte projekt, že máte společný záměr, že vykradete banku, nebo vydáte knížku, nebo něco jasný cíl, ale není to vlastně potom, stejně to přátelství, je to jako skvělý vztah, takový, jak je tady autonomní, demokratický, všechno jako správně, ale je to projekt, tečka, udělali jste to a tyhle ty vztahy netrvají tak dlouho, při jednoho zavřou, ten to řekne na druhého, nebo něco se stane, že to vlastně není, nebo zmizí ten cíl a najednou ten vztah padá, nebo je tam velká tendence jako podrazit toho druhého, prezident s dilema, jak to mám popsat, ale což v těch jiných vztazích není, což je zajímavý. Nevím, kam to vede teda, co říkám, ale vlastně to se vlastně zaujalo, že to častokrát jako nestačí asi na vztah, ale stačí to na projekt. A když tam něco je, tak se to pořád potkává. Což jsem chtěl vlastně velebit náš vztah. Já bych se asi dobře zeptal, já jsem se z toho rozhodu pochopil, že jakoby vy nemáš nějaký jako jasný, nějaký jako směr, nějakou vizi, kterou jako, se kterou jsou všichni nějak jako zpětí a cítí nějak jako. A mě teda zajímalo, jestli to, nebo to mi přijde takový opak k tomu, co se většinou jako říká, že právě to má, že jako musí mít tu vizi a musí teda nabíjet těm ostatním a tak jako vlastně jde. Jak to teda správně, nebo jak to vidíš ty? Nevím, to je, jako přímě zase zpátky je strašně důležité, aby si to žil. A když to žiješ, tak jedno, že to není napsaný. Že jsem zažil tolik firm, který mají něco napsaný, jdeš u pisoáru a tam je teďka naše poslání je, seš u zrcadla a tam je přemýšlel si dneska, jak můžu dosáhnout něčeho a vlastně je to všude popsané a ty hodnoty jsou strašně prázdné za A, za B ty hodnoty se nežijou, takže to cítíš, takže se tomu směješ a je to vlastně spravedlivý. Pak jsem zažil spousty lidí, kteří nemají nic napsaného, ale žijou to dobrým vězným a to by je jasný, v jaký firmě seš. A přijde mi, že jako největší důkaz toho je vlastně, co děláš. A na tom, a teďka možná vlastně to je to povídání o těch projektech, že možná ano, a o tom se hodně musí kecat, tak to je to sezení. Ohulení, ano. Uh-huh. Takže možná vlastně ty na tom projektu, na každém vlastně oživuješ to, proč to děláš, jaký je tam smysl, proč se to děje a tak dále. A ono nevím, jestli můžeš mít jako fakt vizi. Jako můžeš mít vizi, podle mě jako, že dostaneš počítač do každé rodiny. Mě by to třeba nebavilo. Nebo že v každé vesnici bude do 10 metrů Coca-Cola, nebo cokoliv teďka, ale vlastně mě baví, který nejsou spojený s tím obchodním cílem. Tam najednou cítím, že tam je jako strašně něco silného lidského. A my třeba máme jasný příběh a víme, co nechceme dělat a víme, proč to děláme. A, takže kdyby si třeba stav se u nás, buď tam den a myslím, že pochopíš, co je naše vize a nemusí to každý jako měřit a KPIčka a myslím si, ale nevím. Takže to spíš tak bude vyřešené. Podle mě to je vyřešené jako dvakrát do roka. Ale ta vize není jako, že jdeme tam. Ale co budeme dělat, jaký projekt budeme dělat
A je to vlastně strašně otevřený, ale zároveň strašně jako uzavřený. A tak mluvím blázen asi. Já tě chci doplnit, můžu. Roberta sleduju leta, tak mně přijde, že on je krásný příklad člověka, který si firmu ušel na tělo. A že to tam jako zakladatel, to tam má nastavený tak, aby mu to vyhovovalo. Ať už třeba to, že se tam prostě dá kouřit, nebo pít to kafe, a je tam ten pes, a jsou tam ty lidi. A přijde mi, jsme vlastně oba pracovali v korporacích, on v reklamní, já prostě v bankovní. Věděli jsme, jak se dělá firma veliká, pak jsme to studovali na tom MBA, taky jsme četli ty knihy, jak se má dělat firma, vize, mise, všechny ty věci. A oba jsme odešli s tím, že jsme založili malý korporace. On malou reklamní Kaspen, já malou tenkrát školící People.com. A pak bylo skvělý vlastně pozorovat Roberta, protože já to na sobě nevidím. Člověk to na sobě většinou nevidí. Nevidím si na čele, vidím ty druhý čela. Jak vlastně vzniklo pomaličku v bolestech relativně i to jinači, který je prostě, to je tak moc Robert. Jinači je prostě Robert, všechny ty projekty, co seká, a najednou to jsou takový projekty, co jako z vás lezou, oproti jako tady ve vztahu k tomu, nad čím jsme se potkali, že jo, slušná firma. Tak to jsou projekty s takovým dopadem. A myslím si, že to je dost díky tomu, že jsi to ušil prostě na tělo. Tak jenom chci říct, jestli správně rozumím, jo, že prostě jsou nějaký příručky samozřejmě, kde guruové popisujou managementu guruové, jak to má vypadat. Pak prostě jsme každý z nás, že jo, každý ten kolibřík, podivín, každý máme prostě to nějak, tak prostě tučňáci budou mít jinou firmu, než prostě sloni, no. No a když máš nějaký třeba jsou projekty, který nikdo přinese jiný, a tohle se třeba nelíbí. Tak řeknu ne, ale musím vědět proč, jako zatím jako neříkám ne. Když je podpisy trochu ty, radši, a tak jsou tam i další těch, co to dělo, jsou těch 8 lidí, jak oni třeba mluví do toho, jako... Mluví, když máme nějaké věci, co nás zajímá a proč nás to zajímá, tak častokrát třeba Dan přinesl cestu domů. Vlastně my jsme začali dělat pro různý neziskovky zadarmo a pak se jednou zvala cesta domů, ano, s projektem, že chce spopularizovat smrt mezi mladýma, tak to přinesl Dan, ten nosil vždycky hodně neziskový. Ale vlastně jo, jako nikdy, teďka děláme nějaký komerční projekty, kde se přinesl jiný kolega, takže nebráním se. Musí to mít nějaký jako smysl, význam. No ale ty tady máš dar, který já tady úplně nepozoruju, který by se nám i v našem spolku hodil, že umí Robert propojovat tyhle ty projekty s vyšším smyslem s komerčním světem, kde zase ten smysl často chybí, že je tam hromada peněz, ale není tam smysl, teď Robert umí přijít a nějak to jako propojit a najednou prostě v projektu, kde vlastně nevíte, jak byste to ufinancovali, najednou jsou peníze a ty lidi jsou vlastně šťastní, že mají smysl. To je jako dar, který já tady moc jako nevidím jinde. Víš, že spousta těch projektů, na který se podíváš od Edwinu, že ho rodiče vítání, prostě najednou se v tom začaly objevovat peníze, přestože to je a priori jako sociální něco, no, že něco, za co se prostě neplatí. Tak najednou tam ty peníze jsou, jak se ti to podařilo, to možná bychom mohli zmapovat. To jsem si chtěla zeptat, jestli se to dá nějak jako ve dvou větách. Napsat knihu to. Udělat to. A jít jako příklad, ten jako trapný. Ale já jsem měl období, kdy jsem chodil po klientech a vypadal jsem jako takový ten cigoš, dobrý, co tady má hodinky, tady má dětský knížky, tady má alkohol. A vlastně, který na mě koukal, říká, počkej, ty se chováš jako promotér a vlastně my jsme se ti vždycky platili za to, že jsi nám poradil s biznesem, se značkou a najednou jsi se otočil a nabízíš nám nějaký projekt, který vůbec nemají smysl. Říkám, mají smysl tohle a pak jsem zjistil, že jediná šance je se na tohle vykašlat, zavřít oči a třeba se Edwinem jsme si plácli, dali jsme do toho naše peníze. Takže když pak klient vidí, že ty si do toho dal peníze, tak řekne, počkej, už to je zajímavý. A pak teprve začnou si vycítit. A zní to trapně, jako kliše, ale fakt je to nejjednodušší cesta. Že to fakt uděláš a klient tak kouká. A přidá se. A třeba nádherný, jak fakt to nevíš, protože my jsme řešili tu knížku Hrdinové a mysleli jsme si, to bude komerční úspěch. Nebyl. Mysleli jsme, že přijde partner, nepřišel, takže jsme do toho stejně šli, vytiskli jsme hromady knížek. Fotbalovou komunitu moc nezajímalo, spíš to zajímalo uměleckou komunitu, kteří hrají fotbal.
takže zase jakoby další blbá věc, ale my jsme byli rádi, jsme to udělali, skvělý ohlasy, skvělý jako PR kolem toho, najednou nám zavolá Divický divadlo, že by chtěl udělat audiohru. A my počkej, a to jsme neměli v plánu, ale jenom, že jsme udělali A, tak se stalo B nebo N. A pak nám zavolala Sladovna, že by chtěli udělat v Písku takový dětská galerie, že by chtěli udělat interaktivní výstavu v fotbale. A to bychom v životě neudělali, kdybychom neudělali A. A nejenom ty koukáš zpětně, říkáš, to není styl, to je, jako, to je jasný. Ty to musíš udělat a pak se začnou tady věci dít, jakože se ten prostor nějak změní. A to jsem udělal, jsme tu knížku Neboj a teďka jsem úplně nadšený, protože my jsme zase nic velkého komerčního, v Čechách bestseller a to je třeba 3000 kusů prodaných. Ale teďka nám říkali, měli jsme nějaký lidi, co nás zastupovali ve Frankfurtu, že se to líbí strašně Tajvancům a Japoncům. A ty to neděláš se záměrem, že vydáš knížku, kterou dáš do angličtiny a chytne se v Japonsku. Ale to vydáš, protože tě trápí to, že děti se bojí a že ještě a vlastně najednou se to začne spojovat. A k nadací Karla Janečka vyvíjíme teďka metodiku do škol, aby ve školách se děti nebály, respektive učitelé víc zapojovali práci se strachem vědomou do předmětu. A to jsme taky nenakoumali předem. A to je tak vtipný, to je... Takže já nevím, co jsem... Vlastně ta odpověď je, pardon, udělat to. Proráží tu cestu. A jako jít. Tak to krásně proti brožurkám, protože ty do toho nejdeš, do těch projektů s tím, že to má biznisový potenciál, že... Já nevím, mě to jako není daný. Ty prostě já, do toho... jako koumám peněžně, tak se mi to vždycky jako rozbourá. No. Víš, že prostě potřebuješ mužský vzory pro malýho Roberta, šup, uděláš hrdinskou knížku, koumáš strach, uděláš knížku prostě o strachu a pak to, protože je to jako z tebe silný, víš, proč to děláš, tak si myslím, že s tím přichází ten magnetismus, který tomu přitahuje ty lidi, kteří to taky koumají a chtějí s tím mít něco společného a pak to jede. Zpátky k proč. Zdravíčko. Veselý. Segra říká pšt. Já si myslím, že to je jako... Segra po filmu mu řád říká pšt. Já jsem teďka slyšel, že říkám pšt. Znělo to tak. Já bych dala prostor, jestli ještě nějaký poslední dotaz, protože se nám opět chýlí čas. Já jsem tady měla ještě nějaký starou otázku. Mě to jako hrozně zajímá, jestli se dá magnetismus naučit, ale já mám pocit, že už to vlastně bylo řečeno. Že ono nejde o to se něco učit, ale něco žít. Možná učit spíš, ne? Jako, že když... No, nevěděl si, co jsme se všechno naučili v tom životě, kolik let jsme si odseděli ve školním systému, třeba jak nás drtili, tam tlačili nás na ten žebřík, seš nikdo, dokud to někam nedotáhne, tak když se odnaučíme tyhle blbosti a staneme se tím, kým jsme, tak prostě přitáhneme ty podobně smýšlející. A zároveň odkud jíš ty, který... A přesně. Ano, a to je skvělý. No. Že poučky, přijď jako vítěz, koukej do očí. Já jsem právě tímhle neprošla, ale já jsem byla učitelka angličtiny. Jako neprošla jsem tím, já jsem vystudovaná učitelka angličtiny. Jo? Já jsem v těch firmách učila. Já jsem se tím prošla a já jsem musela tu práci přestat dělat, protože jsem potom už místo hodin angličtiny dělala těm manažerům psychoterapii. A když teda byli jazykově dostatečně na výši, tak to aspoň třeba bylo částečně anglicky. A když ne, tak už to bylo jako česky. A já už jsem pak musela, to už jsem nemohla dělat, protože já jsem tam nebyla o to, abych jim dělala terapii. A vlastně jsem se hrli, oni mi strašně řekli. To byly ty největší korporace tady po tom boomu, že jak se tady rozjeli ty různý ty Nokia, Siemensy, Motorola a já nevím všechno. Já si to pamatuju docela, já mám docela dobrou paměť na tyhle věci, takže to mě jako naučilo, jak to funguje a hodně mi to řekli, jak to tam funguje. Potom, když přišla ekonomická krize 2008, tak jsem se nedivila a sdíleli, jako, že to tak je a sdíleli se mnou i to, jako, jak po nich pak šli jako platově a výkonnostně. A bylo to fakt zajímavé, takže jsem to zažila z jiného ranku no a plus potom teda... To už jsem tady říkala, že vlastně, když se podívám na ty globální nerovnosti, já zažiju na vlastní kůži s těma lidma, tak už mě nic nepřesvědčí. Mě ti zase u tebe přijde fascinující, no. Já nevím, jak moc kdo Markétu znáte, ale ona žila v tom Afghánistánu, v pásmu Gazy, v Iráku, tak ne. Prostě já jsem žila v Jeruzalémě nejdýl.
tyhle ty různý jako... Aha, jako... Tam jsem, v Afghánistánu jsem byl pracovně spíš. No a prostě to, co tady říkáš, což, co někomu může znít jako kolchoz, tak ty prostě máš jako zažití z těch různých a furt zase, kdo ji znáte, víte, ona je furt někde všudu, furt nějaký konferenci solidární ekonomiky a družstevnictví, jednou v Řecku, jednou prostě v Indii a s těma různýma družstevníkama v Latinské Americe. Strach, jako obrovský zkušenosti. Já bych jako to víc jako řekl, že jako to, tohle já, když o tobě vím, tak já prostě mám tušku, zapisuju a že by možná se nám to jako podařilo tady rozkřiknout tu naši prvorepublikovou družstevní tradici, což my se teď snažíme v obživě, že jo, akorát tomu říkáme družstvo, říkáme tomu spolek, je to vlastně jako stejný. A ono se tak dřív jmenovalo, no to je jedno. A je to skvělý, když se spojí lidi a jdou to koumat spolu, než když jeden oligarcha řekne, hele, teď šup, nebo korporace, nebo dotace. Žádný dotace, žádný oligarcha, žádná korporace, prostě lidi. Lidi se spojí a jdou vyřešit to, co potřebují. Ať je to elektrifikace tenkrát v té době, že jo, horské jídlo. Dneska potřebujeme jídlo, tak prostě založíme obživu. No, teď jsme taky založili hnutí potravinová suverenita a zase to není věc, kterou si vymysleli Evropani, ale přišlo to zase z toho jihu, z Latinské Ameriky, z Afriky, kde prostě drobní pěstitelé, hospodáři, ekologický, založili jako mají pocit, že se mají vyjadřovat k tomu, jak se mají pěstovat, dodávat a spotřebovat potraviny, ale jako globálně se podíváte na to nastavení, tak to je pár korporací na jedné ruce. A jak to pak vypadá, ten jako ty potraviny, nebo to už ani nejsou potraviny. Já jsem se tu bavila s Margit Slimákovou a to zase nějakou říkala, jestli kdo jí sledujete, její aktivity na Facebooku, tak tam měla zase nějakou šílenou kauzu, že se někde o něčem vyjádřila a měla tam 600 reakcí a tak. Že vlastně tomu už se ani nedá říkat potraviny, že jo, s čím oni přicházejí, to už jsou nějaké. No, už se dostáváme úplně k jiným tématům. Jinam. Ale ještě k družstvu TIF, no, promete, bylo zase o krásné jizbě, což bylo tady prvorokulkový družstvu naložené právě na přinesení krásných designových věcí do českých domácností. No. A je fakt vidět, tak to přesně, jakoby, samozřejmě, mohu čistopat trochu standardu, to jako upravili si. Ale to fakt hezký, no. Co se tam dělalo za skvělé věci a jak to fungovalo. No, jo, to jsou fascinující příběhy, jako Naděje Honisová, ekologická ekonomka, moje velká guru a inspirace, přeložila právě knihu toho Ladislava Feyerabenda, to byl předrepublikovej ministr, zemědělství byl. A on musel utíct kvůli nacistům do Velké Británie a ona tam našla někde zahrabanou v nějakém archivu jeho knížku, která byla napsaná v angličtině v tom exilu. Byl častý v rámci té exilové vlády, že jo, Masarykovi. A tam, Benešovi. A tam on popisuje tu fascinující jako zemědělský družstevnictví, to je, jak to vznikalo, i to finanční, jak se lidi si tady mluvili o té důvěře, takhle vznikly ty kampeličky, že jo? Takhle vznikly mikropůjčky v takzvaných rozvojových zemí, že se lidi jako koukali se a ten Láďa přes plotek si říkal, že si půjčovali a vraceli, protože se měli na dohled, jo? Byla tam ta důvěra. Takže to jsou jako fascinující věci, které samozřejmě se jen tak nikde tady v mainstreamu neobjeví a pokud se objeví, tak Naděje Honisová má s tím špatnou zkušenost. Teďka vyšel její krásný rozhovor na Novinkách v Salonu nebo na Novinkách.cz o nerůstu právě a takovýhle věci, tak se můžete hodit do Google. Naděje Honisová nerůst. No.